Do včerejší celorepublikové akce Jehla 2019 se letos zapojilo 20 strážníků hradecké městské policie, kteří pozbírali celkem 8 kusů injekčních stříkaček. Cílem akce bylo vyčistit město od nebezpečného infekčního materiálu, ale především i kontrola dětských hřišť a pískovišť pro bezpečí našich dětí. Během 24 hodin jich strážníci postupně zkontrolovali více jak 50. Této preventivní činnosti se hlídky věnují po celém městě celoročně. Za loňský rok se podařilo odklidit 1017 kusů nebezpečného materiálu. Od letošního ledna je to zatím 204 kusů. V případě nálezu injekčního materiálu okamžitě kontaktujte tísňovou linku 156.